Vládkyně živlů. Já jsem vládkyně větru. Nejmocnější, teda skoro nejmocnější ze všech živlů. Ahoj, já jsem vládkyně moří, všech moří na světě a oceánu a ještě jsem vládkyně vody. Ahoj, já jsem vládkyně země. Ovládám stromy, květiny, hlínu, skály, umím dělat díry, střílet kameny a různé věci. Jsem vládkyně země. Ahoj, Ahoj, já jsem vládkyně ohně. Nejvíce miluji žhavou koupel. Vlezu si do ohně a je to zábava. Nejradši a také vytepluji lidem třeba, já nevím, aby jim bylo teplo. Nejsem zlý oheň, jsem hodný. Ahoj, nechcete něco vytvořit? Třeba nějaký přístroj? Jo. Já mám nápad, z mého ohně uděláme třeba, já nevím, benzín, aby to rychle jezdilo. No a já můžu vlak vytvořit z hlíny. A posázet ho kytkama. Jo, a já můžu dělat větrem, aby to rychle jezdilo. A co ty můžeš dělat, Voděnko? Nevím. Mohla bys do něho dodávat palivo? Ne, já mám nápad. Dala bys kolem něho bublinu, díky které by mohli jít pod vodou. Ano. Nebo aby to bylo... Nebo by to bylo tam to, co třeba... Ale nic, jdeme čarovat, pojďte. Vzduch! Země! Voda! Oheň! Super, my jsme borci. Jo! Vlezme si do toho a zkusíme aspoň tím, co se stane. Vidím. Požární poplach. Že zase něco ohněnko zapálila. Ne, já jsem úplně nevinná. Tak tam jedem a koukneme se. Jo. Holky, tohle jsem vážně neudělala já. S tímhle ruce já nemám. Dobře, jdeme, musíme to uhasit. Aha. Co uděláme? Já to... Megano, pošli na to vzduch. Ne, Hoří to ještě víc. ne, hoří ještě víc. Pošlete na to něco, nějaký olej, aby se to uhasili. Posílám zemi. Vodu! Oheň zmizel. Odjíždíme naším vláčkem pryč, pojďte. Tati, nehořel před chvilkou ten dům náhodou, tak? Já to nechápu, vážně ne. Synáčku. No tak nic, zkusíme to příště. Tak jo.